Nejlepší je ta navigace, to je opravdu velmi optimisticky naladěná. A Tonda má nový péro. Tonda si to teď může dovolit. Tonda si to může dovolit. Počkej, ale to jsem zavřel. Odbočte vlevo, potom odbočte vpravo. To je prostě Ale já tě taky miluju. Já jsem rád, když tady můžu jet rovně. Ty pičo, vole, to fakt ale přehnal. Ty brďo, ty jak kde spadnem dřív. Neboj, to všechno tak. Nemá ten borec kromě mačet ještě se kalašníkov? Kdybys viděl, jak vypadal. Ale mohl by si tu motorku naprdele. Ty Ježiš, brodíme. Ještě přenáším mám motor.